Ty jsi kráva, viď? Tak zrovna na tebe mám teď náladu. Nepřicházím, když ty chceš. Přicházím, kdy já uznám za vhodné. Jo, já vím. Kecáš mi do života. Je to náš život. Můžeš mi říct, co jsi od toho slibovala? Nevím. No, hlavně, že v tom máš jasno. Jsem ženská, sakra. Nikdy nevím, co chci. Tahle výmluva může fungovat před okolím, ne přede mnou. Jo. Já. Neměla bys kouřit. Škodí to zdraví. Budeš mi kecat i do toho. A nesluší tě to. To je mi fuk. Jsem tady sama. Takže co chceš teda dělat dál? Nevím, už jsem ti to říkala. To není řešení. Co třeba jeho přítelkyně? Myslela jsi na ní? Je to kamarádka. Teď tě bude nenávidět. Tohle si kámošky nedělej. Já za to nemůžu, prostě jsem podlehla. Pak si ale pěkný slabok. A co? Tebe to neštve? Mě docela jo. Tvůj problém. Náš problém. Nech toho! Nenechám, byl to kluk tvý kámošky. Prostě to přehnal. Nikdo se to nedozví. Ty jsi to přehnala. Co když dozví? Jdi pryč! Chtěl jsi prostě užít a chtěl pořád víc. Nemůžu odejít. Já se mu nechci být, běž pryč! Ty víš, že přede mnou neutečeš. Běž pryč. Tvoje svědomí bude pořád s tebou. Já s tebou nechci být. Takže? Asi se s tím budu muset naučit žít. A co když se to provalí? Neprovalí. No, to si nedomyslela. Aspoň drž hubu. Thank you.
Jak málo může rozhodnout o životě a smrti? S tebou je hrozně těžký. Teď už je ještě těžší.